Chcete slyšet velké poezie dávky? Přijďte do Rokycan, té tvůrčí dílny inženýra Hlávky. Chcete se krásně scházet každý rok znova? Věřte, to zajistí profesionálka Albrechtová. To jsem si dovolil takovou kytičku dát těm, kteří tady u toho stojí a tvoří tu krásnou atmosféru. Já se vždycky hrozně těším. Já to mám dneska trošku napjatý. Ještě před 4 hodinou jsem měl poradu v Plzni a nechal jsem tam texty, které se teď tisknou, ale to nevadí. To je to dobrodružství. Naštěstí fronta do Rokycan nebyla tak dlouhá, jak to bývá zvykem. Oni už to asi do těch Ejpovic otevřeli, že jo? To je dobře. A otevřeli určitě i srdce básníkům a divákům, kteří dneska přišli. Víte, když to vydrží 3 roky, tak to už je v Čechách podiv. A když to vydrží 8 let, tak to už je trvalka a já myslím, že už je tady dobrá parta lidí, která se tady vždycky ráda sejde. Těšíme se na sebe a co si budeme říkat, když tohle to nečtete, oni mi volají, jestli to vytiskli. Prosím. Je to odeslané, to je dobře. To bude mít členima na radost. Tak, to je fajn. A děkuju. Všechno zavřít počítače. Zavináč Post nebo Rokycany? Zavináč Post. Zavináč Post. Jo? .cz. To je k paní ředitelce. Ta to nestratí. Jo. Jo, děkuju moc. Ještě buď na telefonu a profesionalita i na druhé straně. Díky. Tak vidíte, já nesnáším trochu ty mobily, proto nosím tenhleten. Studenti se mi pořád smějou, ale on je praktický. Někdy i když řídím auto, což se nesmí. Tak. Jirko, trošku teda přesuneme i kvůli tobě. Ano. A zase děvčata ještě pospíchají do divadla. My tady máme trošku to překopeme, zajímavou zvláštní dvojici. Oni, prosím vás, až vstanou, nejste opět, oni jsou opravdu 2. Já je znám hrozně dlouho let, profesionálky hrají v divadle, vedou mnoho dětských sborů, učí hudbu a měl jsem tu čest je seznámit s panem Hlávkou a já nevím, co vzniklo, že jo. To bylo skvělý. Tak to řekneš, jo, co vzniklo. Tak. Vznikla z toho taková trojice, trio, nevím. A my jsme, já to pak řeknu ještě, že bych poprosil vás, že byste to na chvíličku vypila, protože když jsou moc dlouhý soubory, jestli to pak těžko